Máme tu part 2. Jdeme si dát tuhletu masku s vitaminem C. Těšíte se? Já dost. Part 2. Pardon. Eliška to trošku dělala. Teď jsme vydali novej part. Nebo 9%. Pardon, já si jenom vydržte. No nic, prostě mám tady masku a jdem si ji dát, pardon, já jsem si ji přebušela. Je s vitaminem C a part 2 jsme dělali asi před 2 minut, part 1, pardon, jsme dělali asi před minutou. Tak jdem na to. Já si ji chci otevřít. Tak si ji otevře. Je to hezký, co? Vypadá nějak takhle. No, asi je. No, jo, je tam trošku připlácla a trošku hodně bílá. Oh my goodness. To je úplně namočený. Eliško, stopneš to, prosím. No, trošku se nám to nedaří. Je to úplně lepkavý. Jako fakt, je to fakt jako slice. Koukejte na to. Pojď sem. Ne, Ame, ne, já se s tebou nejsem jistá, Amálie. Neboj. Ame, pusto. Máš tam přelepený nos. Jak se do prdele směje. No dělej, tak si ji dávej na počkej. No tak dělej asi, když se tady je zalepené, že jo. No nic, dělej, mě se za chvilku vybije, vole, telefon, budem tam to točit. Fuj, to se... Ty spotíš. Ty si tohle... Počkej, Amálie. Fuj. Já nemůžu dechat. Pojď sem. Já to umím dávat. Já nemůžu dechat. Vydržte chvilku. Mám je v klidu. Fuj! Koukejte na to. Koukejte na to. Koukejte na to. Ho, krasavce. No nic, takže jdem si to dát. Yes. Yes. Chutná to kyselé.